teď musím najít Nátka, co má dokumenty. Informace. A jo, ty rakety. Základ, poluzákladny bys chtěl. Nic ti neřeknu, jsi v prdeli. No dobře, dobře. Souřadnice na mapě. 120 na 20. Svině. Základnou souřadnice jsou 120 na 20. Končím. Ano, americké prase. Tak to by se ti líbilo. Myslím, že máš poprzený. Není to ten slavný Wolfenstein. Myslím, že je tu ikone trošku. Co takhle si vychutnat vaše poslední okamžiky? Neposlal jste se někdy před německými vojáky? Ne. Byl to dobrý agent. Až na to, že byl na špatný straně a nestoupil si k naší orlici. Takže to byl skurvisyn všech skurvisynů. A takovýho čůráka jsem neviděl. No, agent Wolfenstein leží zaručeně zde. To se můžete přijet podívat. Už nežije. Konec.